Je tu další pátek, další díl Alza Tech News a to znamená jediné. Další nášup novinek ze světa technologií. Dneska se podíváme na nový VR headset pro PlayStation 5, na chystané True Wireless špunty od Samsungu, anebo na první chytré hodinky značky Redmi. PlayStation 5 je po dlouhých letech čekání konečně venku a logicky se tak hned začalo spekulovat o tom, kdy a jestli vůbec se taktéž dočkáme i nové generace headsetu pro virtuální realitu. Původní verze headsetu PlayStation VR je na dnešní poměry už totiž jaksi zastaralá a potenciál konzole nové generace by tak rozhodně nedokázala využít naplno. Poslední spekulace ovšem naštěstí naznačují, že Sony skutečně pracuje na nových VR brýlích, ačkoliv tedy moc konkrétních informací zatím nemáme. Přesto se ale většina zdrojů shoduje na tom, že nová verze PSVR 2 bude konečně bezdrátová a s trojicí kamer přímo na helmě, které by měly zlepšit přesnost ovládání. Chybět by dále neměly tlakové senzory, funkce sledování očí a samozřejmě ani vyšší rozlišení jednotlivých čoček. Konkrétně by to mělo být 2560x1440 pixelů na jeden displej, a to s tím, že každý z nich by měl ještě navrch nabídnout 120 Hz obnovovací frekvenci. Vnější stranu headsetu by pak mělo zdobit LED podsvícení. Ovladače jako takové se nově mají pochlubit haptickou odezvou podobnou té, kterou mají kontrolery pro PS5. Mezi prvními hrami, které budou nový PlayStation VR 2 plně podporovat, by neměly chybět Gran Turismo 7 a chystaný Resident Evil 8. Zatím bohužel není jisté, kdy se nového VR headsetu od Sony dočkáme, ale jelikož původní spekulace ukazovaly už na konec roku 2020, tak se dá počítat s tím, že by se alespoň to odhalení mělo odehrát co nejdříve. OLED novém vydání nové vlajkové řady smartphonů Samsung Galaxy S21 jsme si už povídali v minulém dílu. Tím ovšem novinkový leden v podání Samsungu nekončí a po boku telefonů se tak údajně objeví i nové True Wireless špunty do uší Galaxy Buds Pro. Sluchátka jako taková budou designově vycházet ze svého pluskového předchůdce a prodávat se mají rovnou v několika barevných variacích. Největší novinkou zde bude funkce aktivního potlačení šumu, se kterou Samsung experimentoval už u svých fazolkových špuntů Buds Live. Napájecí krabička má být větší a tudíž nabídne i o něco vyšší kapacitu baterie. Sluchátka Galaxy Buds Pro budou s největší pravděpodobností představena společně s novým Samsungem Galaxy S21. Značku Redmi si většina z nás spojuje především s kvalitními telefony za skvělou cenu. Právě této kategorii Redmi takřka vévodí a smartfony z řady Redmi Note tak právě patří k těm nejprodávanějším na světě. No a stejný recept s velkým důrazem na poměr ceny, kvality a výkonu teď Redmi vyzkouší i v doposud neprozkoumané kategorii s chytrými hodinkami. Nové Redmi Watch tak přichází se čtvercovým displejem o úhlopříce 1,4 palce, voděodolností do 50 metrů, podporou NFC a Bluetooth 5.0 a neuvěřitelnou výdrží baterie k tomu, která slibuje 7 až 12 dní na jedno nabití. Ve výbavice hodinek dále nechybí senzor srdečního tepu, stejně tak jako fitness funkce. To vše v přepočtu za nějakých 1000 korun bez DPH, což je s ohledem na funkce a výbavu hodně krásná cena. V Číně se těchto hodinek dočkají ještě před Vánoci, ale k nám podle všeho dorazí až začátkem příštího roku. Na internet nedávno prosákly první snímky údajné novinky od DJI. Konkrétně jde o závodní dron DJI FPV. Kompaktní a super rychlou kvadrokoptérku, která bude primárně určena pro FPV závody. Takové závodní drony se vyznačují vysokou maximální rychlostí, lehkou konstrukcí a hlavně také i nulovým omezením, díky čemuž má tak pilot nad dronem absolutní kontrolu a může s ním tedy překonávat jak všelijaké překážky, anebo třeba pořizovat i takovéto krásné záběry.
Právě na disciplínu FPV závodů se značka v posledních letech blíže zaměřuje a už nyní si tak každý závodník může pořídit DJI brýle a příslušný ovladač, čili přísluško, bez kterého se žádný takový závodník nemůže prostě obejít. Poslední chybějící kousek skládačky, čili samotný dron, však doposud chyběl a je tedy pouze logické, že DJI chce tuto mezeru konečně vyplnit. Na konkrétní parametry jako maximální rychlost a výdrž na jedno nabití si ale budeme muset počkat. Čekání by ovšem nemělo mít dlouhého trvání, protože k představení nového dronu podle všeho dojde ještě letos. Pokud by se v kategorii smartphonů volil skokan roku, tak jedním ze žhavých kandidátů na první cenu by bezesporu byla čínská značka Realme. Té se totiž letošní rok vydařil na jedničku, protože kromě telefonů střední třídy překvapila i kvalitními vlajkovkami. No a právě mezi ty nejlepší z nejlepších se Realme chystá i v následujícím roce, a to se svým modelem Realme Race. Ten se má podle všeho pochlubit nově představeným čipem Snapdragon 888, který se má v následujících měsících objevovat právě jen v těch nejlepších Androidech. Chyby dále nemá ani 12GB ramka a 256GB úložiště. Samozřejmostí je pak 11-kový Android spolu s vlastní nadstavbou. Ostatní parametry zatím neznáme, ovšem podle uniklého renderu se dá ještě téměř s jistotou říci, že skleněná záda telefonu bude zdobit kulatý fotomodul rovnou se 4 čočkami. Nový Realme Race by se měl začít prodávat už v prvním čtvrtletí roku 2021.